za tímto FK1 většinou vydává osobe, toto utkání zemřel podlehla jednací týmu Chelsea Park. Takže rozhodně tímto hráči budou chtít vylepšit své vystoupení na tomto turnaji a na online reprezentace. Číslo 1, hráně! Jakub Horáček Kodeka, středniška Pavel Vokodí, ano, středniška tady Kudzo, pardon, 17. Pavel Vokodí, 8. Dega Mikanovič, 9. Desítku máme Čečka a 26 Anka Fegerovič. A pokud je to nejde u nás tak rovné, takže je zesít, tak hodně, pokud ještě dokáž dorazí, tak to bude ohromná posila a to teď bude mít opravdu bojovou sílu. Bude zajímavé sledovat, jak Lukáš Krep, pokud nehazí na Jana Bakera, tak tyto hráči, pokud to může být jeden z nejlepších střelců, bude soupeřit jedním z nejlepších brankářů. Tak na tomto soupeři bych se opravdu těšil. Každopádně není to, co pokládám ten hokejista, který soupeřil o nejlepšího střelce NHL, ale je to snad, že ať už se jedná o futsal nebo hokej, tak jméno Horáček rozhodně to znamená. Nebezpečná jedovka. Nebezpečná jedovka, ale kdo je vám zachytil? Thank you.
takže rozhodně známý jméno. Bohužel zatím celého zásahu, ale pokud opravdu tam bude kombinace Lukáše Krta a Denise Laťky, tak tento tým bude jít aspirantou na velké čelní příště toho turnaje. Taky Jura Matěj tady konzultujeme, kdo proti němu všechno byl střílet. Jura, jak se cítíš, když vidíš to cíl toho týmu? Je to výzva, takže další cíl toto mě čeká. Já nehodlám tady prostě gola, takže mě je to kdo bude střílet. Tak to je správně cítil, to se mi líbí. Já jsem viděl, Jura teďka bojoval o zápočet na cyklistických kurzů. A mohu říct, že on se ví, že to rozhodně nebolí. Protože na to pole na srdci je odpověděla výzva, jestli to toho vydržíme a vydržel. I vám vydržel. A přichází žlutá karta pro Denise Laťku. Thank you.
jsem to složil technicky. A
tentokrát už to je 3-1, to znamená, že necelá minutka a jiné do tohoto zápasu a teď už to vyhodně je hodně těžké. No, ale dobře, přizná a dále ještě v průměru do jedince, já si jsem 4. Opět pokud to šlo správně, doufám. A teď pár sekund do konce, ale jak je vidět, tak stát se může to dělat. A teď už to bude těžké, ale se to dává se, Takže SK Garcia odmahuje Liberce, vítězí poměr 3-2 nad týmem SK Vietnam. Ale to podotknout, že tým SK Vietnam hrál velmi dobře proti tomuto silnému týmu a uvidíme dál turnaj, jak bude toto třeba i na stole. Tato hra cená po případě, že ještě mohl dojít samozřejmě ke srovnání, po případě kníže, jak to bude všechno se dít, co se stane s ostatními výsledky zápasu. Dále nás čeká